Takže dobrý den, co říkáte na letošní jahodový džem? Takže děkujeme. Dobrý den, co říkáte na dnešní jahodový džem? Ne. Děkujem. Dobrý den. Já spěchám, omlouvám. Prosím vás, jednu otázku. Co říkáte na letošní jahodový džem? Já ne, opravdu nezlobte se. Dobrý den, co říkáte na letošní jahodový džem? Neznám, nevím. A můžete, prosím, jít jinam. Takže u čokoládovny nám to moc nevyšlo. Pojďme, zkusíme to jinde. Dobrý den, můžu se na něco zeptat, prosím? Jednu otázku můžu? Ne. Jak se těšíte na jahodovej džem? Super. Prosím vás, jak se letos těšíte na jahodovej džem? Já, úplně nejvíc. Ale úžasný, strašně nadšený z toho jsem. Prosím vás, jak se těšíte na letošní jahodový džem? No, úplně skvěle. Jak se těšíte na letošní jahodovej džem? Strašně. No, asi milujeme jahodový džem. Bylo totiž organizátorům jahodového džemu pod falešnou vějičkou sexuálního dobrodružství přislíbeno vystoupení s názvem Karaoke pro Luplněmé. Byl jsem kaktus, vonil jsem, zářil světlem a dýchal všemi pory. Rostl jsem. Píchal jste? Jako divej! Amorku, který film to je? Ocitnutí to není. Sofra, teď do mě hrklo. Je to film s kroucený příběh Tří pořátek. Ano! Děkujeme moc za vaši účast, za vaši přízeň. Určitě přijďte zás. Bylo to skvělý, byli jste taky fajn. Takže příští rok vyvat jahodový džem 2012. Výročník. Už se na vás těší. Ahoj!